Tady se tím takhle jako bavíme, víš? Jo, mě já... Začalo, mě to začalo, Mirku Zloni foťáky koupil, tak to docela a vlastně teď díky tomu serveru jsem zjistil, že tak to takové natáčení, takový těch momentek. Je, to jsou totiž originální, no, neopakovatelné. Tak, přesně tak, no. A já mám takovou rubriku právě, která se jmenuje No Komenty, jako bez komentáře, a tam jsem se dal jakože do té jedné minuty, aby toho diváka nenudilo, jako to čase. Tak, přesně tak, takže do minuty tam dáváme takováto videa, která vidíme, jo. Dneska třeba právě ty bubny, ideálně. Brak, takže podzim, jo. Děcka pouštějí, tak do toho ti, když ty děcka do toho tak jako třeba žvou a máš ten ruch, jako v tom, no.